Jirko, já vás vítám u nového videa. Chtěli jste tentokrát udělat pravdu, ale psali jste si znova o fake, nevím, co vás na tom táhne, ale je to tak. Podíváme se na postavičku, kterou už jsme tady měli naposledy. Ano, je to naše slavné trio. A spousta z vás se mě ptalo, proč Mike přišel na Hero Hero. Je to jenom z toho důvodu, že z toho má větší peníze, protože si tam nastavíte 4, 5, 6 dolarů měsíčně, sype vám to a mohli jste si toho všimnout i na tom YouTube, že mu klesá sledovanost, takže všechno to dělá jenom kvůli penězům. Jiný důvod v tom asi nebude. Takže YouTube, ano, jak tam říkal, některé věci zakazuje, některé ne, ale kdyby chtěl, tak se přenese i přes tohle. Takže my jdeme na video, kde se klukům projevil zlý duch, tak uvidíme, co se stane nebo nestane. Jdeme na to. Tady, sorry, podám myš. Jo, dík. Tak. Taková pěkná víkendová chata. Jo. No, táboráček, tak to má být. Takže čau, já jsem Mike, tady je Tom. Čus. Mates. Čus. A my vás společně vítáme u dalšího a nového videa. Čau, kluci. Dneska se nacházíme vlastně kde? Hele, je to pozemek, kde dřív stál nějaký zámek, pak tady byl dětský tábor. Videa odsaď už jsou nějaký, ale chcem to připijem, aby jsme to přežili, tak, takže na vaše teď, a na naše. Můžete vidět, že jsme rozdělali grill a ugrilujeme si nějaký párky, protože dneska tady budeme fakt jako dlouho. Mates bude mít vlastně nahoře stůl s noťasem, tam bude čekovat několik kamer, které budou rozmístěny v baráku před náma a myslím, že bychom mohli dát i tam nějakou, to se ještě dohodneme. Vlastně budeš tam sám? Co na to říkáš? Jo, dobrý, v pohodě. Jako pro jeho... Když Mates bude najezený, je to v klidu, já tohle přeskáču, mě tady ty keci nebaví. Jo, nemusíme se dívat 10 minut na to, jak si pečou párky. Podíváme se, jak to tady kluci chystají. To je stůl s Albert, ta z Kauflandu. Z Kauflandu, no. Taky je máme. Můžeš, no. Ježíš. Čau. Ten kříž je dobrý, jo, je dobrý. Porce kříž je úžasný, ale pokud nemáte žádné zkušenosti a výhru, tak je vám na nic. Máte svou baterka, co má v ruce, se skoro vybila. Klikávat a pomalu se utlumuje. Hlavně my jsme tady byli asi hodinu zpátky, šli jsme pak do auta, tam tak pokecat, vypít se jako pití, energy drinky a tohle. A když jsme se vrátili zpátky, tak dveře nahoře byly zavřený, kterými jsme ale nezabírali. Doufám, jestli to neudělal Mates, když to poslí. Ne, jo. Tady je vidět, že vlastně tohle video navazuje na to, co jsme měli předtím, jo. Kluci, když Mates jim řekl, že to neudělal, tak mu stejně nevěří, jo. Tady je to vidět. Mně se tak blbě směje, že bych mu dal facku, jo. Tak hlavně to je super do videa říct takové věci. Ono se to otevřelo samo od sebe, že jo. Ale udělal to Mates. Udělal to Mates. I kdyby to neudělal Mates, to je takové nejjednodušší, jako, jo, jak to někdo, jako... Za všechno může Mates. Nedá se spochybnit. Jako já se plním, protože se plním, ale jako já to nebylo. A test to nebyl. Ale čemu to světlo už nejede skoro? No tohle to taky nesvítí, že jo? To velký. Baterky, kluci, baterky. Světlo vám skoro nesvítí a máte tam světla jak ve dne, ty vole. Ty vole. Dobrý, jak se to kluci nachystají, nebaví mě to. No, co to už taky. Tady nám Tomáš ukazuje, že máme být ticho, podíváme se na to. Ten zvuk, co my ani vy neslyšíte, slyšel to jenom kluci, může být třeba kočka, myš, kuna, cokoliv, jo. Tak jsme v přírodě technicky. Právě, tak a to je uprostřed lesa, někde tam na samotě. A... Ale v pohodě, počkáme se na toho zlýho ducha. Já Tomáš si nejdřív myslel, že ho prankujeme s těma světlama. No, já jsem si totiž říkal, já jsem tenkrát vyprankoval Majka, jo, to už možná víte. Jsi říkal, on dneška neudělal žádnou pomstu. Říkám, on si sem určitě zavolal nějaký lidi předem, ty se tady schovali po baráku a bude mě strašit, protože mu záhadně bliká světlo, že se vybíjí světlo, no ale mají tvrdí, že ne, no. Já to tady záměrně přeskakuju, protože jsem čekal, že kluci nám ukážou, jak to tam chystali, ale jak se dívám, tak prostě neukážou, kde je rozmístěná nějaká kamera, jako, což si myslím, že pro vás, nebo pro nás, pro všechny by bylo docela zásadní. Oni to tam někdy říkali na začátku, jedné před domem, jedné někde ve sklepě, nebo na nějakém ležatém místě.
A třetí neví. Jo, ale tady to neukážou, prostě no. To, oni něco řeknou a neukážou to. Takže dneska to bude jaká přeskakovačka, já jsem ti zvědavý na toho zlýho ducha. Hmm. Ale hned tak to na začátku. No, to není hezký. Jaký no to spadlo někde tady právě. Něco spadlo a nikdo to nezachytil. To spadlo někde tady, že jo? Hmm. Takže to nespadlo. Ale co? To jsem neviděl, to jsem neskal. To se mě vtělilo, šikla, ven. Ne, tak my jsme opejkali, že jo, tak ty vole. Už to jde ven. Tady vám vlastně kluci ukázali to, že celý video bude o hovně. Jako s tímhle přístupem, jo. Ale tak znak démonské aktivity, zápach tady máme, dobrá. Se, tak síra tam je. Metan, nebo co to metan, je, ne? No tohle už to nemůžem dát, ty vole. Ty krávo. Já mám úplně stejný pocit, že se na to dívám, je to na blík. Dobrý, tak jsme si uprdli, můžeme pokračovat. Tohle to by mělo jet. Vy to asi teď pan první teda. Kdyby něco máte, tak vy, protože vysílačky nejdou. Jo, dobře, dobře. Vlastně byli, že jo? Takže to stejný. Jo, jo. Hmm. Ne, jako mně se zdá, že se nejdu chodí tady, vidíš Vibery. Jo, no kámo. Hmm. Hlavně tam byl i Popel, v tom hrnci, že jo? Jsme koukali. No, když jsme tady byli na tam byly ty kamna. No jasně. A ten hrnec vlastně tam spadnul a byl prázdný, že jo? Přesně. A teď je plnej Popela. Ještě za tebou ten malý pentagram, teď je to krásně vidět. A kde je pentagram? Jo, no. Ono je to přemalované, jak to docela blbě vidět. Jsou taky dětský kresbičky tam jsou. Já myslím, že to byl Mateš nebo nedávství. Kamu já nevím, ale fakt jsem to já nebyl. Teďka tam kluci řeší ten stůl, co jsme řešili my minule. Tady je nevyměněná svíčka, to jsme taky řešili minule. Nevím. Jako od minulého videa tam vlastně lidi pochybovali s tím stolem, jo? No vlastně. Jak se odsunul. Ale on nám přísahal na svoji mamku, že to nebyl. Tak máme politiky, co přísahy na své děti, že? Nenatáčeme na cizí děti. Dobře, ale to je pravda, proč by to dělal mimo kameru, jenom aby nás lekal? Jo. Víš co? No, abyste měli zhlédnutí, kluci. A bylo to na kameře, ne mimo kameru. Reklama přichází. Relax, kola, mango. Tak už máme jednu. Tady nějaká to... Tady máme kameru se záběrem na... prach na kubercu. Dobrý, dalo se to dát vejš. A ta kamera snímá jenom dveře. Kdyby se dala tak, že snímá dveře a celou místnost, bylo by to lepší. Ale to je jenom technicky, to jako není nic proti ničemu. Tady ta místnost vypadá jako stejně. Možná to je jako větší bordel. Nevím, no, ty vole. Taká skřínka jsem tam. Vím, že nám psali nějaký lidi, že tady vlastně byli stanovat na víkend. Tam opadá stavík. Čum, a teď se sám narovno. Proplesknout. Ten stavík, je to stabilizátor od DJI a jde vypnout jedním tlačítkem. A znovu tím stejným tlačítkem vrátit zpátky během pár vteřin, což tady bylo jasně vidět. A sám spadnul, sám se zvykl. Ne, no ale jakoby na chvilku jenom. Že ono se říká, ještě jednou mu to tam hoď, dobře. Zase, a já to nehraju, fakt, počkej, já to radši vyndám, ať máme hezký záběr vole z ruky. No to nepadá. Tak to vyndej. Do třetice. To možná bude jít. Tohle umím taky. Kdybych já tě někdy natáčel, tak takhle to bude vypadat, ale nebude to znak démona, ale mojich rukou. Je tady furt ta stejná kam... Ne. Co to tady máme? Tady se nám hýbou dvířka. Zlo přichází. Tak. Je to chtělo dát ještě kameru z druhé strany, upřímně, jako tady prostě z druhé strany ty dveře. No, jasně. Tady takhle se tam krásně něco pohlo, nějaký Eda tam stojí za dveřma a něco tam dává, aby tam byl hezký stín, nebo jestli tam vyložený nějaký objekt. Tady jsou dveře, které se prostě otevřely a zase zavřely. Ale nevidíme to, co je mezi něma.
takže o tom můžeme jenom špekulovat. Zachytili jsme. Kluci něco zachytili a mě teďka tak napadla jedna věc. Oni neukázali, jaký kamery to jsou, jestli opravdu mají to připojení do toho noťasu, protože on na začátku říkal, že tam je na hovno signál. U toho noťasu není žádná krabička, která by to přijímala, čím ty kamery napájí a tak dále a tak dále. Tohle by bylo možná dobrý zmínit pro lidi, abyste jim ukázali, co tam máte za kamery, jak to napájíte, co tam máte nebo nemáte, jo. Třeba Twixáci ti vždycky ukážou ty kamery, jak je mají napájený, jo, a tady toto. Takže by mě zajímalo, na jaké bázi tohle funguje. Mm. Já tu kameru mám a vím, jak funguje. Jo, ale u vás to vypadá třeba tady ten konkrétní záběr z toho vrchu, jak kdyby to bylo natáčené na telefon. To nevím, to nemůžu posoudit, ale rozhodně info vybavení je fajn. No. Já si hodně lidí by to zajímalo. Co tady vás Matez ve skutečnosti vidí, třeba by byla kamera ještě za ním, že jo? Ale to jsou taky technické věci, ale myslím si, že hodně lidí by to zajímalo. Pošli kamera 3. Kamera 3, tam. Tak nezaujatě, tyjo, jak kdybych viděl něco paranormálního, tak se tvářím asi trochu jinak. Jo. A hlavně měli dát záběr, třeba rozpulit obrazovku, kde se hýbe ta kamera, teda ty dveře, a zároveň jsou vidět oni, že tam ve skutečnosti nehýbe nikdo s těma dveřima. Jo? Tak já obviním z toho, že to fake a oni nemají důkaz, aby mě to vyvrátili. Na základě toho, co já vidím. Jo. A kámo, mi se světlo. Dík. Teď to začne být zajímavé. Když se ti tam na tom, že otevřelo za vrou vrátka. Já jsem toho nejdřív, ale to nechtěl věřit. Tady, že jo? Už jako netočí, ty vole, to je spadlý. Já jsem říkal, že natáčí na telefon, vole. Musel to natáčet, když to máte z video. Hoši, můžete mě vysvětlit, jak když natáčíte na telefon, bez připojení na Wi-Fi, na cokoliv, to dokážete dostat do počítače, abyste to viděli live? Eda je tady ajťák, ten by nám to mohl vysvětlit, za jakých podmínek by to šlo. No, Eda to nevysvětlí, ale teďka neví upřímně. No. To... Pěkný, no, ale každopádně, oni to mají na mobilu, no. Mají špatný signál, co jsem pochopil. No, ale Matez to zároveň vidí na tom noťasu. Já vím, že existuje třeba, jestli telefon, můžeš zrcadlit obrazovku do televize a vidíš to stejný, co vidíš na telefonu. Mm. Jestli to jde do noťasu, tím si nejsou úplně jistý, možná jo, přes nějaký programy. Ko? Jo, ale furt k tomu potřebuješ internet. Všechno. Vy jste říkali, že tam není signál. Jako na Bluetooth je tohle daleko a nevím, jestli no to by to ani šlo. No. Tahle technologie tady a... To jsem ani nevěděl, mě to jenom napadlo, že to vypadalo jak na telefon a tady prostě leží normálně telefon. No, tyjo. Jo. Podle mě, abys měl lepší signál, bys tam musel mít nějaký přijímaček nebo něco, antenku, že jo? Jako, se signálem jasně, no, když vám blbne signál, tak to nevím. Protože když se pojáš na zahraniční youtubery, co tohle dělají, tak ti mají úplně jinou techniku, všude mají kábly a takové podobné věci. A nechce se mě věřit tomu, že z telefonu bys to vysílal o patro nebo o dvě patra níž a on by to viděl. Na televizu ano, to vím, že to jde. Ale jestli někdo víte, jak tohle funguje, ani tak pak napište do komentářů, jo. Nechci kecat, ale každopádně to točí na telefon. Ale to spadlí. Ty vrátka byly tady. No. Ty vrátka jsou tam furt. A sami se otevřeli a zavřeli. Píč. Co ty vrátka jako? Jo, to byly tyhle vrátka. Kámo, ale tu reálně. Když mi vysvětlete, zvolat, počkejte tu čelovku. Jak ty vrátka? Půjde, tam je sení, ne? Ne, to je ještě pavučina přes ty dveře. To tak bývá, no. Hoši, protože jste tam dřív vlezli, než se pustili ten záběr, pak jste to zestříhali. My nejsme včerejší. Není, vole, se koukám. To je hodno. Bav. Nic. Tady za tebou. Nic. Ale chápeš, čím jenom jak jsou těžký, aby se odevřel. No jasně, byly zavřený úplně. To je musel někdo chytnout, že? No. Ale zajímavý, že to spadlo, kámo.
kamera, veď? No. Taky divně. Ale podle mě největší aktivita tady nahoře, no. Chcete zkusit Spirit Box? To můžeme. Spirit Box. Kamera jedna je dole v tom sklepě. Teď nám ukážu teprve, kde kamera jsou kamery. Kamera dva, ta míří na barák zvenku. A kamera 4 a 5 jsou po zahradách, jo? No jasně. Co ta kamera barák zvenku, jako udělá, kdyby začal hořet, nebo? Nebo kdyby tam někdo chodil. Trojka je tady, že v dolním patře jsme byli, jo? Takže vole bych zkusil tady teďka Spirit Box. A postupně bych šel po dalších kamerách. Dole jsme nechali ty věci, jo? No, můžeme postupně uklízet, jo? No, můžem, no. Právě kámo, to je moje hodně divný. A tady v tom domě se děje strašně moc věcí, já jsem tady tenkrát našel ty vlasy, to je tady taky ten krávou hodně. Vlasy byly fejkový. A že se to stejný, to jak svině, víš co? Že se to stejný stane i teď, víš co to, no. Pochopíš moc. Hlavně to velký světlo super rychle by bylo, tam to tvoje taky. Jo. Teď nás zachraňuje čelovka. Máme čelovku, no, toť vše jako. Jestli se i tohle vybije, tak světlo má. Trojku už jsme sklidili kameru, ale světlo už je taky skoro vidí, koukej. Už svítí málo. No jasně. Okay. Mazec. No to máš na tom Spirit Box, no. Zkusíme, no. Máš ho sobou nebo dobře, že to je Spirit Box, okej. Okay. Já to budu hodně točit. Spíš zapněte Spirit Box, v případě. Taky nutno podotknout, že když jsme přišli do toho baráku, tak se zase zapl sám od sebe, když jsme natáčeli. Yes. Na to stačí ťuknout, on se zapne, jak jsem to říkal minulé. To můžu potvrdit, ať lidi sledují tvůj Instagram, že tam se občas něco objeví takhle, v zákulisí. Volumen, ty vole, to nejde zvednout. Zkus ho vypnout a zapnout. Protože ono to víc jak 30 nemá. To jsou otičí. No, tak se to je skládat. Zapneme to hned tady teď, protože teď něco, nevím jestli to byla nějaká ta omítka, nebo co to je, čím to je potažený, ale prostě tady něco spadlo. OK. Nachází se tady s náma někdo? Už tam Majkovi, jak seš vidět taky. Ještě jednou, nachází se tady s náma někdo? Jo. Jseš teď tady v té místnosti s náma? Už jsi nebo už jsem? Jseš tady s náma? Já bych se zeptal. Jo. Jak se jmenuje? Jak se jmenuješ? Arnoš. Technická. Ty to, tímhle věcem rozumíš víc než já, no. Když takhle se komunikuje. Je pravda, že se mají klást velmi jednoduché otázky, ne žádné složité věty, ale tak, ale pokud možno... A musíš čekat, já nevím, třeba položit otázku, napočítat třeba do 10, do 20, aby to mělo vlastně tu, no, reakční vazbu, aby to prostě mělo ten čas na odpověď, to neodpoví hned. Když kladeš jednu otázku za druhou, tak to prostě zasekáš a kompl. Je vás tady víc, nebo jsi tady sám? Sám? Sám. Tady. Sám doma? Proč jsi tady? Není tam. Sám. Jsi. Co chceš? Víc sám. Chceš, aby jsme odešli? To taky. Zbal se a táhni. Cože? To taky. Proč chceš, aby jsme odešli? To je zvlášť složitější věta. Protože se mi nelíbíš. Něco židle? Co tě drží na tomhle místě? Zkus to. Jsi tady uvězněný. Jsi tady uvězněný tady na tom místě, v tom baráku? Ano. No to nevím. Já jsem rozuměl, no to nevím. No. Jak nevíš? Musíš vědět, jestli jak jsi nevíš. Vědět, nebo ne. Prostě nevím. S kým mluvíš? Tam je z toho dobu. Jo. To je vajíčko, no. Mike slyší zvuky tady z toho rohu.
Ten barák je celý z nějakého, co to je, nějaká OSB deska nebo něco podobného. A ty stěny jsou dutý, takže to bude samozřejmě plný myší a podobných zvířátek. Jo. Zatím tam nevidím nic paranormálního a to už jsme na 21. minutě. Za 8 minut to má končit, jo. Čekám na to zlý. Počkej, teď se to rozjede. Červený, to je nějaký nejcený tam. To je tak v oko, vole. Vajíčko, já jsem rozměl vajíčko. Kámo, to bylo úplně smysluplný. Pohnul jsi ty těma dvířkama? Jo. Jo. No to prvná. A proč těma dvířkama? Teď bych se chtěl zeptat. Před chvílí jsme se dole dohadovali, když jsme sem přišli, o to, jestli nějaký předmět hodil Martes nebo Tomáš. Byl jsi to ty nebo to byl Martes a Tomáš? Já. Ty králo. Já ti to říkal, vole. Kámo, já to taky nebyl. Takže jsi to byl ty, s tím předmětem dole. Já se znova. Jo. Ty vole. Kámo, teď mluv. To bylo asi nejsrozumitelnější věc, co jsem kdy slyšel z toho, ze Spirit Boxu. Zeptej si, co to bylo za předmět. Co to bylo za předmět? Byl to nějaký kolíček, něco kovovýho, sklo? Matez, nech toho. Ještě jednou se zeptám, co to bylo za předmět? Bylo to sklo, byl to kolíček, bylo to nějaký dřevo? Sklo možná. Trochu se tam no. Něco. Trochu se tam něco. Co se tam stalo nebo... Jo. Chtěl bych se zeptat, proč si hodil ten předmět dole? Protože mě serete. To jsou otázky, těla. Ty jsi se chtěl, abychom pro nás neslyšel. Ano, ne. Jsi chtěl, abychom odešel. Přesně tak. Kamo! Přímo za náma kroky, máte stojí tady a tamhle byly kroky, za těma dveřma, počkej, já to natočím, tam nikdo není. Chceš, abychom tady zůstali nebo odešli? Jinak řečeno, máme odejít? Jednoduchá věta. Se zeptám, chceš, abychom tady zůstali nebo máme jít pryč? Máme odejít, po druhé. Pryč. Pryč. A se podíváme. Sorry, to jsem byla, díčko. To je to, co jsem říkal. Můžeš mi říct, kde teď právě seš, kde se nacházíš? Nahoře. Tamhle vzadu jsem rozuměl, tamhle vzadu, ne nahoře kam. Ne, tamhle vzadu. Zkus si to přehrát pak. Byl bych rád, kdyby teď si po mě nic neházel, já se tam podívám. Neházel? Neházel. Chci, abys mi teď nějak neublížil. Podívám se jenom dovnitř, jestli tam někdo něco není. A hned prostě půjdeme pryč, jak si chceš. Ano? Pořád si tam můžeš. Ty? Co já? Vadím ti tady? Kde je ten zlej duch? Jo? Nyní se já na to se vyraz, tam podívám. Nedělej to, Majku! Nedělej to! Třeba učina, ne? Prosím, ne! Kámo! Tomáš, já mám napečený, že jsem se těch vrátek ani nedotknul! Ty vole! Do prdele! Nervý! Kámo! Ještě, no... Podívejte se, kde stojí, jo? Jo? Nyní se já na to se vyraz, tam podívám, počkej. No, prostě tam není vidět, kde stojí. Třeba učina, ne? Třeba u těch dvířek. Kámo! Já mám natočený, že jsem se těch vrátek ani nedotknul! Do prdele! Kámo! Škoda, že to já jsem se jich ani nedotknul! To je pravdu, no, škoda, že to nebylo vidět. Tuším, byste mohli hrát v jakém divadle, ty vaše herecké výkony, to stojí za to. Představ si, ty ostá to metodál, dejme to. Kam dolů, dělej. Knoťasu, vole, a světlo tam, prosím, vem ho. Píčo, ty vole! Podíváme se, kde je Matez, že se to zavřelo. Tak to je jasný, to kamera byla otočená dopředu. No, jasný, no. Matez je poslední. Kámo, jdu dolů, Knoťasu, vole, a já nevím. Světlo, kámo. Světlo tam, prosím, vem ho. Matez je tam zavřený. Píčo, ty vole! To si děláš prdel.
Kámo, ty dveře se teď zavřely znova. Počkej, počkej. Jestli tady někdo je, můžeš nám dát znamení. Můžeš se nám i zjevit na tohle video. Počkej, dveře, znamení. Ne. Tak co, jako máte dům levitovat? Nebo jako, co chcete? Najednou to nefunguje. Se bojím, jak se mě. Teď se zavřou znova, ne? Co je? Hoši jsou lovci bubáku, nebo entit, jsem to řekl jako debil, a utíkají před tím, že se jim zavřou dveře. No. Pěkné. Já furt čekám na ten název. Zlý duch se nám projevil. Takový clickbait, že to nemá období. Ty vole, děláš si prdel. Ty jsi, já to neslyšel, že jdu poza mnou. Jakoby za mnou někdo dupal po schodech. Ne. Jo. Vy jste dupali všichni tři po těch schodech v jednu chvíli. Jste moc těžcí, borci. No. Bacha, exorcista, no. Exorcista je tady. Bacha na to. Bacha na to. Jsem se málem utopil. Takže, Mike si právě vzal tento luxusní křížek a vydal se na lov asi upíru, nebo já nevím čeho. Každopádně, pokud ten kříž není posvěcený a ty nejseš vysvěcená osoba, tak s tím křížem si můžeš maximálně tak zatopit. Napadlo mě něco jiného, ale mě tak já to nemůžu říct, to bych dostal žlutý dolar, i když ještě zpeněžení nemám, ale... Necháme to u zatopení. Jo, protože tyhle věci může fakt dělat osoba k tomu pověřená, někdo, kdo ví, co dělá, a ne každý nímant, co si stluče někde křížek a pak si z toho dělá prdel většinu času, co tam je. A dělá si z toho prdel, no. Jo. 25 minut 39 vteřin, video má 30 minut a viděli jsme úplný hovno. Úplný hovno, který jsem vám tady kluci opět rozebral prostě na strouhanku. Řekni mu něco, že ve jménu dobra odejdi. Ve jménu dobra odejdi, to je ví možná. Jo, kluci, dohodněte se, co řeknete, ono to bude mít strašnou váhu. Jo. Jasný. Ještě krystál, pak na svou ochranu, jo? Tak, krystál dostal, komentářích jsem se dočetl od toho. Taky to zase voleči zavřeli? Jdeme to znovu. Křišťály nejsou špatný. Všechno pober a jdeme na to. Máš stříbený kulky, Mates? Řekni něco ve stylu, že ve jménu dobra přikazuješ, aby ho došel, kam? Dáme si reklamu, to je záživnější, než to video. Křiš nahoru a jdem. Dobré, víte. Což po to, ono jako, a to, co jsem se dočetl, tak chci dělat jako fajn, ale musí se vidět jako, co s tím, ano. A mít úplně jinou mechaniku. Ano, můžete dělat každý voc asi. Šmrkni, to bylo za náma. Kámo, to bylo za náma! Hej, ve jménu dobra ti přikazuju, aby si tady odtaď odešel. Ve jménu dobra? Počkej, ty máš co komu, co přikazovat? Ve jménu dobra. Jo, to prostě takhle to vůbec nefunguje. Já nevím, kolik lidí tohle video uvidí, ale něco si o tom přeštěte, jak funguje, když to řeknu blbě, vymítání ďábla, co se tady snaží. Jo. Vymítání ducha v tomhle nebo vymítání případě. Ducha. Ale tak agresivní chování vůči tomu duchovi, já vidím doma tím duchem, tak tady sejdu, dám ti kopačku do hlavy, nechám tě ležet. Já bych rozebral ve jménu dobra, no, tak mám kříž, tak budu předpokládat, že to je křesťanské vymítání, tak Kriste Pane. Něco ze svatou trojicí ve jménu, no. Ve jménu Ježíše Krista třeba, ve jménu Boha, jo, ale ve jménu dobra. No. Dobro může být i veřejně prospěšné práce. Dobro. A už je to pryč. Ale drž ho pěkně, to se musí nechat. Tak. Křížá. Nechci, aby si nám ubližoval, jak mě, tomu tak máte sobě. Jestli ti něco vadilo, mohl se vyjádřit v tom spiritboxu, a ne po nás házet předměty. Nebo poslat dopis a podepsat petici, ty vole. Já už... To už je třetí video z téhle série a já mám pocit, že mě to zabije normálně. Jakože kluci, když něco takového děláte, tak na to musíte být připravení. A nebo si to aspoň nastudujte oproti Twixákům. To teda... Neříkám to rád, protože dělají určitý věci, které mě vadí. Ale mají tu tvorbu vymakanější. Jo, to bylo asi to první video, až jsme se dívali z toho pohádky. Tak mají tu tvorbu vymakanější. Tohle je hodně okatý, no. Prostě hodně. Nebo mi zavírat dveře tam v té chodbě nahoře, co to bylo? Všechno mu vyjmenuji. Kam ano, ale kolem té kapuci. Fakt. Jo, letěla ze spoda nahoru. To byl to. To jsem si všiml teď.
Zahnal. A je to pryč. A tady něco taky bouchalo, že? To je taky něco. To já mu ode dneška budu říkat křížák. Asi tam míš, co tam je. Za to se zatleskáme, že vyhnali toho ducha. Vyhnali jsme ducha. Ještě jednou. Ještě jednou, jo. Přikazuj ti, aby si odešel tady z toho místa. Měl jsi možnost se nám projevit, zjevit, cokoliv říct v tom spirit boxu. Tyjo, ten by se mohl živit jako vymítat. Ne, po nás zase předmětama. Všechno mu to vysvětlí, přikáže mu, ať odejde a je klid. Já nevím, ti lidi, co sledují, jsou tak, tak blbí, že to neví, že to nefunguje. Ale je klid jako. Je klid? Sklidnilo se to. Je klid? Protože tam nic nebylo. Zali jsme si kříž, přišli jsme tam a je klid, jo. Řekla mi, ať to kdykoliv prostě... Všichni ti kněží, celá katolická církev, můžou jít do McDonaldu. To nejsou potřeba. Zakažte církev, to nemá smysl. Jinak kříž je vysvěcený od faráře, že jo, místního. A, dobře, to je dobrý vědět, ok. Já bych chtěl třeba vidět to, jak se to křtili, nebo jak se tam říká, posvěcovali. Dobře, ale tuhle informace... Každopádně to asi jako nebude úplně znávám, dobrá, dobrá to nebo něco takového, kámo. Si je to já už tenkrát, když se tady točilo, tak jsem viděl, že... No, víš, aspoň vlastně aspoň nějaké základní vědomosti, no. Musím ukázat, že se to nebojíme. Přesně. Musím ukázat, že se ho nebojíme, ty vole, vy jste utekli ze schodu, jak malý... děcka. Teď jsem hledal to správné slovo. Ukáže mu, že se ho nebojí. Bobky vám padaly z trenek, přitom jste si tam na to zaklepali sami a teď tady budete tvrdit, jak jste se prostě... Nebojíme se, v jednotě je síla. Za národ a za vlast, ty vole. Jako v podstatě mají pravdu, opravdu se ho nesmíš bát, když do něčeho takového jdeš. Ale pět minut naspátek předběhli úplně co jiného. Počkej, dáme si to zpátky, divi. Tady. Dále si to znova, to je legendární scéna. Kámo, jdu dolů. Kámo, jdu dolů. K noťasu, vole, a já nevím. Světlo, kámo. Světlo, tam, prosím. Zavřený. Píčo, ty vole. To si děláš prdel. Kámo, ty dveře se teď zavřeli znova. Počkej. Jestli tady někdo je, můžeš nám dát znamení. Můžeš se nám i zjevit na tohle video. Koukni do těch dveří. Já by tím duchem jsem tak nasraný, to já jim tam jebnu dveře před nosem a potom dej nám znamení. Tak. Já bych tam jako fakt, co po mně ještě chcete, jako. Cítím, že ten duch tam neběhá. Co po něm ještě chcete, kluci? Prej vám dvakrát zabouch dveře. Jo. Já se bojím. Co je? Ten se tam hezky smál, ten poslední nevím. Každopádně dole máme, jestli se nepletu, jednu kameru dole, jedna venku před barákem a dvě na zahradě. Jo. Já bych šel klidně zbalit, kámo. Půjdem to pobalit a asi odjedem. To byste měli, no. Už to tam není, hoši, vymítili jste to. Každopádně my to teda neříkáme do videa, ale vždycky, když odcházíme z budovy, tak řekneme něco ve stylu, že nedáváme ti právo se nás držet ani našich předmětů. Něco jako jste viděli teď, akorát to neděláme na videu nikdy. On se vás neptá, jestli mu dáváte právo. Co je? Nevím. Exorcisti se znalostmi podávají. Nevím, jdeme si pobalit věci. Ty král. A půjdeme. S tím, že otevíráte nějakou komunikaci, tak dáváte právo. Zasvěte svíčku, ještě se bude hodit do tak do 20 videí, to zvládne. Napijem se na to. Zajímavé, že jsme udělali tohleto s tím křížem a... Tak a co bylo na notebooku? Notebook se zavřel ve celé. Tak to bylo pokoj. A neviděli jsme jedinou scénu v notebooku, ok. Ale zase po důsledném vymítání se potřebuje... To se vyspadlo trošku. Tady to světlo se hned vybylo. Jo, nahned no. Pak začalo být to velký stabilizátor, se i hned vybylo, začalo se to přehřívat. Mm-hmm. Nedáme 3000 let. Uvidíme, jak to kluci balí, to nás se nezajímá. To teďka už končí, no. Už to skončí. Já už jsem se ptal, ale zeptám se znovu. Zlý duch se nám projevil. Kde? Dvakrát jsme si zabouchli dveře. Komunikaci se Spiritboxem to nemůžu posoudit, to je spíš otázka tady vedle. Ale... No, dvakrát si zabouchli dveře. Kde do háje byl ten zlý duch? To bylo na začátku, když se tam prdili a smáli jste se tomu. Ten zlý duch, to bylo jak si prdnul. No. A projevil se jim.
To jo, s Radem. No, to tak bylo fakt zlý, jako no. A obalili to, aby to nevypadalo tak okatě. Dobrý video výmysl, fake, a ještě k tomu podle názvu clickbait. To je jako úroveň hodně smutný, no. To je úroveň, to já prostě ani k čemu bych to přirovnal, jako. Jo. Majkovi začali myslet odběratele, protože všichni začali nadávat na Hero Hero, děláte jenom kvůli penězům, nic jiného v tom není. Jo, takže prostě kdo chce, tak si to předplatí, kdo nechce sledovat, to nebude. Každopádně, se podíváte na jeho kanál, tak ty čísla šly dolů. Ale to je jeho věc, já mu nekecám do toho, jestli má vysílat tam, nebo dávat videa tam. Každopádně, já jsem si myslel, že to předchozí video byl shit, ale tohle... Já to mám slov ani. Dotaz, tam byl dřevěný stůl minule, že? Tohle to je teďka jejich novej... Tohle je jejich novej kauflandiácký stůl. A to okay, byly v jiným baráku, nebo v tom v jiným, stejným, já už ani nevím. V jiným, myslím. Mm-hmm. Jo, ale... Měli tady vole vercajku, jak kdyby to chtěl dělat nějak profesionálně. Neukázali vám vůbec nic. Nám taky ne. Zlý duch... Představuji si zlýho ducha úplně jinak. Točí se pojádat na jiný kanály, který rozeberem příště, nechci jmenovat. I když jsou tady kanály, které točí třeba jak reálně, tak fikce, ale i ty fikce stojí za to. Má to příběh, má to úroveň, dá se na to dívat. Ale tohle video, tohle trojce, to je katastrofa. Jo, takový clickbaitový název, kde by tam napsali, zaprděli jsme si v prázdné budově, vypadalo by to líp, než zlý duch se nám projevil. Takhle se dělají čísla. Jo, a já prostě nechápu tady tohle, kdo se na to může dívat, jo. Fakt nevím. Já to neříkám rád, ale v téhle tvorbě zlatit vixáci. To, co dělají ostatní, s tím nesouhlasím, ale aspoň ta jejich tvorba, co se týče duchů, je na trošku lepší úrovni. Jo, mě se z toho chce normálně brečet. Kdyby mě nebylo 30, tak se tady rozbrečím. Každopádně do komentářů napište vaše postřehy nebo váš názor, vaše komentáře. Napište, koho tam chcete příště a nepište mě zase Majka, nebo já už nevím, na co se budu dívat. Dáme si ho třeba později, napište tam někoho jiného. Podíváme se na někoho jiného. Sdílejte, lajkujte, dávejte odběr. Všechno bude dole v popisu. Takže se uvidíme zase příště a já jdu spát, protože tohle nemá význam. Tak jo, mějte se.